Takže ahoj, jsme zpátky na potítku. Nám už byla zima, tak jsme se zvenku přesunuli zpátky na hotel, aby jsme si tedy pověděli něco o obsahu máje. Mimochodem dopředu vás varuju, to, co budu teďka říkat, vám nenahradí četbu máje. Takže pokud to myslíte s maturitou vážně, ten máje si fakt sami přečtěte. Mimochodem stojí to za to. Tak. Takže máje je rozdělený do 4 částí, respektive do 6 částí, protože máje má 4 zpěvy a 2 intermeca. Intermeca znamená něco jako mezihra. Podíváme se nejdřív na první zpěv. Začátek prvního zpěvu znáte všichni, protože jste se ho učili z paměti na základní škole, učili jste se ho potom z paměti pravděpodobně i na střední škole. Jo, všichni známe, byl pozdní večer, první máj, večerní máj, byl lásky čas a tak dál a tak dál. Takže očividně tady ta první část je lyrická, protože se tam pouze popisuje to, jak vypadá ta prvomájová příroda. Slíbil jsem, že řeknu něco o těch básnických prostředcích, které jsou tady užité, takže jenom tady v té první části, kterou umíme všichni naspaměť, je jich i několik. Například, o lásce šeptal tichý mech, květoucí strom lhal lásky žel. To je personifikace, protože nějaké neživé věci dělají něco, co dělají lidé. Případně je tady velice krásná metonymie. Jo. Slunce jasná světu jiných bloudila blankitnými pásky. Jo. To je slunce jasná světu jiných, jsou tady hvězdy. Nicméně hvězdy a slunce, tam je souvislost. Je to stejný druh vesmírného tělesa, takže je to metonymie. A první zpěv má tedy i epickou část. Jak jsem říkal, epika znamená, že tam je nějaký děj. Takže dějová složka prvního zpěvu je ta, že vlastně Jarmila, což je milenka hlavního hrdiny máje Viléma, tak na něj čeká na břehu jezera. Samozřejmě dnes se to jezero jmenuje Máchovo pod Bezjezem. A ještě neví, co se s Vilémem stalo, čeká, že se tam s ním sejde, vidí, že připlouvá nějaká loďka, nicméně z té loďky nevystoupí Vilém, ale nějaký cizinec, který Jarmile sdělí, že Viléma vlastně dopadli a druhý den má být popraven. Když se tohle Jarmila dozví, spáchá sebevraždu, skočí do toho jezera a tím končí první zpěv. Tak, střih. To nesmím říkat, že ty tam zase necháš. Takže druhý zpěv začíná částí, kterou vám teďka nahlas přečtu. Klesla hvězda z nebes výše, mrtvá hvězda, syný svit. Padá v neskončené říše, padá věčně ve věčný byt. Její pláč zní z hrobu všeho, strašný jekot, hrůzný kvíl, kdy dopadne konce svého, nikdy, nikde, žádný cíl. Tato část máje je klíčová. Mimochodem všimněte si, když jsem mluvil o metru máje, celý první zpěv byl psaný jambem. Nicméně druhý zpěv začíná trochejí. Klesla hvězda z nebes výše. Jo, a tady ten trochej nám značí to, že se nějak zásadně mění atmosféra. A ve druhé části, tam už potkáváme vlastně protagonistu máje Viléma, který čeká ve věži na hradu vlastně poslední večer před popravou, přemýšlí o svém životě a taky se baví se strážným, který mu vlastně vypráví příběh svého života. Když jsem tady četl ten úvod, kde teda klesá hvězda z nebes výše a tak dál, to je vlastně metafora lidského života, protože on tady mluví o tom, jak padá hvězda, jak zaniká, jak se prostě mizí v nenávratno, jo? Kde dopadne, kde má konce svého, nikde, žádný cíl. Takže tady vlastně Mácha mluví o tom, že lidský život, stejně jako ta padající hvězda, zkrátka končí bez nějaké naděje na nějaké pokračování. Jo? Tohle je jeden z důvodů, proč opět ten máj byl vnímaný jako nihilistický nebo pesimistický. A tady ten motiv té padající hvězdy se potom ještě vrátí v monologu Viléma, který vlastně opět přemýšlí nad tím svým životem a nad tím, že druhý den zemře, oslovuje noc a říká, jo, tam žádný cíl, bez konce dál, bez konce jen, se na mě věčnost dívá. Tam je prázdno pouhé nade mnou a kolem mne i pode mnou, pouhé tam prázdno zívá. To smrtelný je mysli sen, toť, co se nic nazývá. A než příští skončí den, v to pusté nic jsem uveden. To je tedy opět pasáž, která byla ve své době odmítaná a dodnes působí, řekněme, docela znepokojujícím dojmem. Podle mě by máje rozhodně neměli číst děti už na základní škole. Vlastně Mácha se nachází v zajímavé době, řekněme 30. léta 19. století. To je doba, kdy vlastně Nietzsche prohlašuje, že Bůh je mrtev. A do té doby vlastně měl člověk nějakou jasnou oporu v náboženství nebo ve víře v Boha. Nicméně v tuhle dobu už se začínají objevovat pochybnosti o tom, že vlastně Bůh neexistuje, že po smrti nás nečeká nějaký ráj nebo nějaké věčné štěstí, ale že po smrti zkrátka následuje jenom nic, tma a pusto. Tohle je vlastně hlavní téma máje.
Takže po druhém zpěvu následuje intermezzo. To je taky velice zajímavé, na první pohled může působit trošku nepatřičně, protože na místě popraviště se sejdou duchové, nějaký sbor duchů, a vlastně povídají se o tom následujícím dni a povídají se o tom, že mezi sebou přijmou dalšího člena, toho Viléma. Opět ty motivy jsou relativně drastické. Objevuje se tam vlastně i další postavy z přírody, třeba žáby z bažiny volají, že my budeme pohřební zpěv. Případně krtek pod zemí říká, já zatím hrob mu vyryji a tak dál. Mimochodem na okraji, samozřejmě i v 19. století byla velice silná cenzura. Máchův máj prošel jen tak tak, nicméně byla tady i pasáž původně, kde se červy těšili, že sežerou jeho tělo, ale to už Máchovi neprošlo a červy musel vyškrtnout. To už by zkrátka tehdy čtenář neunesl. Takže ve třetím zpěvu tam je de facto popisována jenom Vilémova cesta na popravu a samotná poprava, opět popsaná celkem drastickým způsobem, dětem nepřístupnou, ale nevadí. Nicméně třetí zpěv je důležitý, protože se tam objevuje nové téma, nový motiv. V prvním zpěvu šlo o přírodu, ve druhém zpěvu šlo o nějakou marnost lidské existence, ve třetím zpěvu se objevuje motiv lásky k vlasti, což je velice důležité, hlavně v kontextu národního obrození. Protože když vlastně tedy pár vteřin před popravou ten Vilém hrdina oslovuje mraky, to je mimochodem apostrofa, a říká jim, kudy plynete po dlouhém dálném běhu i tam, kde svého naleznete břehu, tam na své pouti pozdravujte zemi. Zemi krásnou, zemi milovanou, kolébku mou i hrob můj, matku mou, vlast jedinou i v dědictví mi danou. Širou tu zemi, zemi jedinou. To je vlastně takový velký vlastenecký motiv o lásce k přírodě a samozřejmě i o tom, jak je těžké nakonec tu svoji vlast a přírodu upustit. Takže následuje druhé intermezzo. Ještě jsem zapomněl říct jednu důležitou věc, která se týká děje. Totiž, že Vilém, hrdina, on byl vlastně vůdce bandy lupičů, že je ten strašný lesů pán. A on shodou okolností zabil svého otce, protože i když nevěděl, že to je jeho otec, on ho v mládí vyhnal z domu. To je důvod, proč on vlastně je odsouzený k smrti. A ve druhém intermezzu se tedy schází vlastně ta banda lupičů a naříká nad smrtí jejich vůdce. A knihu uzavírá čtvrtý zpěv, který se odehrává opět 1. máje, ale už jiného roku, kdy se na to místo Vilémovy popravy vrací nějaký poutník nejmenovaný, shodou okolností se jmenuje Hynek, ale nemá cenu spojovat autora s jeho dílem. A je to vlastně takové zopakování toho 1. zpěvu. Opět je to lyrická oslava přírody, ale i zamyšlení poutníka opět nad osudem toho jednoho člověka konkrétního. Takže, jak jsem říkal, dějově je máj velice prostý. Hrdina Vilém zabije svého otce a je za to popraven, když se to rozvíjí jeho milenka, spáchá sebevraždu. Samozřejmě vidíte tedy, že ta lyrická složka je o dost důležitější v máji než epická složka. A nicméně, abych tedy hlavně zmínil, o čem vlastně je máj. Ve školách se učíme z paměti obvykle dva úryvky. Ten první, který oslavu přírody, a ten druhý, který oslavu vlasti. Nicméně už méně se zdůrazňuje o třetí téma máje, to hlavní téma máje, kterým je smrt, konečnost lidského jednání a tak dále. Nicméně, abychom nekončili tak pesimisticky, pravda taky je, že romantismus a obecně doba moderní literatury je plná kontrastů. Abychom si uvědomili hodnotu krásy, je dobré postavit i do kontrastu s ošklivostí. Abychom si uvědomili nějaké štěstí, je dobré, když předtím zažijeme nějaký smutek, o to je potom to štěstí větší. A jak upozorňuje třeba profesor Vojvodík, tak sice v první řadě máj je o smrti a o konečnosti člověka, o pomíjivosti lidského údělu. Nicméně opakem smrti je láska, i když to zní trošku pateticky, ale je to tak. A právě díky tomu, jak velice zajímavým způsobem, intenzivním, nám v máji Mácha představuje smrt a zánik, o to jasněji potom vyjde na povrch ta složka toho textu, která je o lásce. Takže my i přesto, že můžeme tvrdit, že tématem máje je smrt, díky tomu je tématem máje zároveň i láska.